ukázali něco nového v Praze, co se doufáme začne objevovat nejenom tady na Palackého náměstí, ale i na jiných místech. A co to konkrétně je a k čemu je to dobré a jak to bude fungovat, tak už vám řeknou tady vzácní hosté. Je tady pan primátor hlavního města Prahy Zdeněk Křip. Dobrý den. Náměstek primátora a radní pro dopravu Adam Scheiner. Dobrý den. Ředitel Rapidu Petr Tomčík. Dobrý den. Generální ředitel dopravního podniku hlavního města Prahy Petr Zitovský. Dobrý den. A zástupce designérů Jan Němeček ze studia Ongoing Concord. Ještě než přistoupíme k slavnostnímu odstranění starého a odhalení nového, tak poprosím pana primátora o pár slov a pak i další. Tak já jsem rád, že nám tady k těm novým zastávkám, novým košům, novým lavičkám přijde ještě nový označník, který je tedy designově laňkující s výběrkem. Je to důležité pro to, aby v městě nebyl ten vizuální smog, který s tím městem vlastně neladí, ale aby jsme skutečně žili v hezkém prostředí, ve které se děláme prakticky každý den. Já jsem velice rád za to, že na tom novém označníku je prostor pro elektronickou tabuli s odjezdy a také, že tam přibydou ty mapky v rámci projektu jednotného informačního systému s nejbližším okolím a případně směrovkami na nějaké zajímavé cíle. Tak dobrý den, předně se moc omlouvám za to zpoždění, ale dnes je moc šílený den. Já bych chtěl vyzvednout to, že každý prostor, který není procházíme, tak nás vytváří nějaký věm, nějaký dojem a my bychom chtěli, aby veřejný prostor pro Pražany, občany, cestující MHD vytvářel jenom pozitivní pocit, jak se mu patří každý detail. Proto kolega Chabr ve spolupráci s Institutem plánování a rozvoje začal soutěží na městský mobiliář, na detaily od košů přes stojany pro kola až po přístřežky MHD. My jsme tímto vlastně navázali a chceme vtisknout stejný design a stejnou kvalitu též označníkům, kterých máme tisíce po Praze. Je to ale zároveň velice praktická věc, proto předně zde nebude jenom ta designová složka, ale jak už zmínil pan primátor, bude tam elektronické tablo, nebo je to na to připraveno a na ty nejdůležitější zastávky se určitě bude počítat i s tímto. Takže já moc děkuju všem zainteresovaným přes Rapid, IPR a další, kteří se na tom podíleli. Zaznělo tady o té atmosféře, o té vizuální podobě toho místa. Pan náměstek vzal i ty funkcionality, jak se tady hovořilo, jak to bude fungovat. Už tam dlouho uvidíme. Je to teda dost základní nebo ten prvotní impuls setkání toho cestujícího. Přijde na zastávku, přijde s veřejnou hromadnou dopravou. Takže je to jedna z těch skládaček toho, aby ten cestující za prvé dostal ty informace, dostal to, co potřebuje vědět, to znamená kam to jede, za jak dlouho mu to přijede a pak samozřejmě, aby nastoupil do toho komfortního veřejného hromadného prostředku. A musím říct, že už jsem netrpělivý jako vy, až se to strhne, takže předávám panu generálnímu řediteli slovo. Vy to ještě nevidíte, ale mně osobně se to třeba líbí. Jo? A za dopravní podnik já bych akorát chtěl říct, že my samozřejmě jsme byli velice rádi součástí toho projektu, poskytovali jsme veškerou možnou součinnost a pro nás je samozřejmě důležité jako pro toho, kdo pravděpodobně se o ten označení bude starat a bude ho provozovat, aby to bylo co nejméně náročné z toho provozního hlediska, aby to obsahovalo všechny informace, které to obsahovat má, aby se nám ty informace velmi snadno měnily a samozřejmě, aby to bylo co nejméně náročné i z toho hlediska investičního. Takže ten označník teďka podobně jako tamhle ten přístřešek, tak bude ve zkušebním provozu a my si na tom vlastně odchytáme
všechny ty provozní detaily a vychytáme všechny ty louky tak, až se ten označník začne vlastně masově nasazovat, tak aby to bylo nejenom hezký, aby to nejenom přinášelo ty potřebné informace pro cestující, ale aby nám se to s co největšími náklady. Děkujeme městu Rapidu a především IPRu, protože se snaží kultivovat tohle město a to naše prostředí, kterým se všichni pohybujeme, kterým je samozřejmě vnímáme z pozice naší profese trošku ještě víc než třeba běžný občan. Je nám jasný, že budou určitě hlasy, které budou proti tomu, těm rozumům, které já říkám, protože je to prostě změna. Ale jsme přesvědčeni o tom, že Praha jako moderní město se musí vyvíjet a nemůže zůstat stát s prvníkama, které tady fungují už takovou dobu a už odžili. Takže doufáme, že to bude všechno fungovat, že nastaví směr, který Praha vytýčila, bude úspěšně pokračovat a přejeme vám jako Praženům, aby vám ty značky dobře sloužily. Ano, si ho už necháme, ale prosím pana.